Takže zdravím lidi, já Buba, já vás dělám u novýho videa a v dnešním videu jsem se rozhodl se podívat na naši minulost. Nemyslím minulost jakožto... Hodně štěstí s Viktorkou, doufám, že jí takzvaně zaštěkáš do boudy, nebo prostě jrtulů, že jo? Ty máš toho psa, že jo? No. Máš doma jakoby boudu, nebo? Jakube, co ty děláš? Buba is going to zaštěkat do boudy, ex. No, já úplně miluju čuros. Já miluju tebe. Jo, já tebe. Ne, na tuhle minulost nemyslím, to už je díky bohužel za mnou, jo. Každopádně, kdyby nevěděl, tak Fortnite hraju od sezóny 1 až 2, hrál jsem jako jeden z mála už v roce 2017 a nejsem v tom dobrý, ok, jsem totální bot, prostě vůbec jsem se nezměnil, jsem furt stejný hovno, nice. Jsem úplně stejně špatný v té hře a nikdy se nezapším, prostě deal with that. Smířte se s tím, prostě tak je, jo. Takže pokud mě chcete podpořit, stačí do item shopu kliknout na support the creator, použít support the creator kód mrbuba91, jelikož mě neskutečně podpoříte, takže děkuji všem, co používají můj kód a jdeme asi na to. Moje úplně první video, který tady mám, je z 6.1.2018, to není 17, jo, dobře, v 2017 jsem neměl ani počet, že to bych to točil. Tohle video je, jak asi 4 minuty utíkám před nějakým hráčem, takže... Zkráceně asi každý zná moment, kdy prostě nenajde žádnou normální zbraň. Ale ty musím říct, tohle se stali dobrý, to má to town. Jo, to má to town. A T-Fex Brock jsem tady stříhl na 15 metrů, nehytne vás, to jsou Fortnite časy. 22 pampou. Jinak ta písnička, jo, starý dobrý časy zmajnuj, když ještě men dělal timelapsy. Mě neskutečně fascinuje ta výdrž toho týpka, jak za mnou furt běží s tou pampou. Jak ještě po mě střílí, to je super. Ale to je extrémní, chápete to? V té době jsem netěžil materiál, protože jsem nevěděl, že se dá stavět, takže jo, prostě byl jsem ten typ hráče, sorry. On za mnou furt běžel, to je super. Ach jo, tohle se mi strašně chybí, tady jsem starý dobrý Fortnite. Pokud by vás zajímalo, jak to skončilo, tak po 218 vteřinách jsem si vypil miníčka, shieldy a ten edit, počem. To je starý dobrý mu edit, díky bohu, že mám editora. Skončilo to tak, že jsem ho zabil, nebo ne, teďko nevím, asi zabil, to bych tam jinak nedával. Tak určitě. Představte si, že mě naháněl tak dlouhou dobu, že padl, když nás bylo 97 nám zbylo. A na konci toho nás bylo 36. 100% přesnost by to bylo. Ale dal jsem mu hit a zabil mě. Dashback. Bych tam jinak nedával. Druhý video mám z 12.1.2018 a to bylo přibližně po týdnu, co jsem hrál Fortnite, byla to první moje montáž, dokonce jsem ji dával i na YouTube. Tady jsem to cítil jak ninja. Jo, nebudu kecat, prostě tady jsem se cítil jak ninja, pojďte se, 2 killy. Kdyby byla ještě zlata a je až šedá pampa. Ona je i teď končená pampa, vlastně, takže to není nic novýho. Starý faktorky, tilty, solty. Oh shit, anarchy. Kdyby tady ještě nebylo ani risky reels. Risky reels byl přidaný až třetí sezónu. Jinak tady je klasický prison. No, starý dobrý časy, no. Tady jsme na to, že jsem dal dobrý kill. Tohle byla jedna z těch lepších akcí, rozhodně. Tady jsem slyšel kroky, klasický laser totální, ještě starý tech, ten byl to... Tech, to už jsem dlouho neviděl ve hře. 100% aim, nic se nezměnilo prostě od té doby, jo. Ale tohle to byla dost sick věc, jo. Jo, jinak nutno podotknout, že jsem se jmenoval v té době Jakub Zima U, nevím proč, ale bylo to takový jméno. Klasicky pampou na dost velkou vzdálenost 120 damage, jo, to je v pohodě. Tady ta akce, tu si pamatuju, jako by to bylo včera, tyjo. To přidali ty, protože to byl február 14. možná, nebo to byl ten týden. To byl ten týden před Valentýnem, takže v té době byly kuše, no asi na týden veře, nebo možná na dva, nevím tak nějak. Stará dobrá skoupovací fialová M-ka, to si nikdo nepamatuje. AR-ko starý, co střílo po třech hitech, nebo AK-čko. Tady jsem mi stavil, let's go, tak ukaž, jak jsem se seknul. Moje stará dobrá skoda. Tohle co byl týpek z mý střední, tady je můj bratranec a tady je over, s kterým se bavím do dneška, což je to zůstí. Další záběr, tady mám ze 17.2.2018, jo, není to tady napsaný, ale je to 2018. Tohle byl můj první, není to solo squad, tý doby jsem nebyl Artix, ani Ninja, ani Herdin, abych prostě byl dobrý ve Fortniteu. Každopádně, moje skoda byla mrtvá, takže jsem počítal jako solo squad win a hrál jsem s Dinty 1v4 situace. Co můžete udělat v takové situaci? Hrajete 2018 Fortnite, 1v4 situace, mám klasický skár, modrou taktiku, sniperku, stavění F1, F2, F3, to je krása, to se mi líbí, to je nádhera. Měli dokonce shield týpečci, 7 taktikou, krása, tady jsem noknul hnedka druhý, tohle jsem ani nevěděl, ale noknul jsem 2 lidi. Matro, no to se nevyužilo v té době, prostě nikdo nepotřeboval materiál. Tak já jdu. Jinak líbí se mi, že jsem nám dal tak akční hudbu prostě, no, že ta hudba fakt odpovídá tomu gameplay, prostě když tady, jo, to byl klasický. Push. Takže jsem vyhrál svoji první hru, to bylo husí, 9 killů, to je dost, jo, to nebylo vůbec špatný. V té době jsem dokonce nějak kopnul do něčeho, že jsem prostě byl tak hype play, že jsem se vin, že jsem do něčeho kopnul. Ty vole, to má krády.
bože! Další věc tady mám už trošku později, je to z 3.4.2018, to už byla sezona 3, to už hrálo hodně lidí. A v té době jsem snad dělal i let's play, tohle byl let's play, jak na to tak koukám, že? To už byl Lucky Landing v té době přidaný, let's go. No, je vidět, že nebyl jsem úplně normální, ale tak. Nemoc zlá. No já ne, ty vole, pomoc. Oh, já co? What? Já ho zaplatím, že jsem ho odpálil tím. Lol. Co je? Wow, někdo by tam hodil porta Rift Apart, nebo tak tohle nebylo špatný. A líbí se tam ozena, tak jak tam řuji jak na hajzlu, to je úžasný. Jo, tak skvělý. Zvedněte kluci, drž hubu ty kokat. Koukneme kolik kilů, a nula, aha, a já, když jsem byl noklej, tak jsem dal granátem kill ty debílku. Že o, klasický Fortnite, no, prostě, záda, o, aha. A už se fajtěj, pohoda, tak já budu sledovat, já budu komentátor. A Skoda na pravé straně s Disco Feverem, skinem jedním tím černým a druhým černým možná. To je John Wick, ty rasisto. A tady už to vidíme v akci přímo, to je za 8 zátek, stej battle tier, použitej porta Ford, přihodím trochu. Ježišmarja, ach jo, v týhle době ještě Fortnite byl sranda, dobře, co tady máme dál, sakra. Další záběr tady máme 28.4.2018, to je o něco později, hrál jsem v té době sám, takže... Ježišmarja, tak ale kolik rán potřebuješ sníst? Nejseš John Rambo, chlape. 17 lidí naživu, 6 kill, to je dost, ne? Jak jsem se sekl. 7. Klasický pampa mím, no. Jinak můj aim je... Ježiši Kriste, co se tady stalo? Ježiš, ty no-skinní, kámo. Těch no-skinů v té době. Ale jedné. Ježiš Kriste, co tady lítá? Jej na námku. Ty ne. Ty ve synku, kámo. Jsi blázen. Normálně v trénkách ho mám. Jakoby, ne jeho, no to je. Jo. Ten košík, ty vo. Starý dobrý košíky, v té době už tam byly ve hře. Ten building, PogChamp, ty vo. Jo, starý dobrý Fortnite, když se takhle stavilo a rushovalo, žádný stříčky, žádný edity, nic. Další klip tady mám 15.2.2019, to už je doba, kdy jsem možná i hrál s Viktorkou, jestli si správně pamatuju, myslím si. Je to tak, někdy v únoru jsme se začali bavit. Ano, je ve hře se mnou, ukaž aim. Tak jo, schválně, podíváme se na aim. Tragicky jako do dneška. Tady je přímo před náma, na náčku. Okej. Okay. Já jsem miloval její hlas. Já vůbec jsem kde. V té době její hlas mě strašně přitahoval, její hlas byl úplně o. To si musím užít, vydržte. Pěkný hit, let's go. Na tom obchodě se taky fajtili. Jo, ona má úplně krásný hlas, ale bez srandy má fakt příjemný hlas. V té době mě její hlas strašně přitahoval, byl fakt pěkný. Hrozně měla pěkný hlas a celkově ona mě hrozně přitahovala. To byly krásný časy. Ukáž. 19 pumpů, let's go. Ale tohle to je úplně já nemám k tomu co říct. Jo, nostalgie je krásná úplně, je to nádhera. Tady dobrý čas s Vic Chou. Komu chybí jedničku do komentáře. Ale ne, každopádně vím, že teďko tady bude spousta komentářů, že na to, že co s Viktorkou. Časy se změnily, ok? Už nejsou takový, jaký byli. A pravděpodobně i nebudou, takže bohužel, jo, musím se přes to přenést, už jsem se taky přes to dostal. Potom tady mám 28.6. To jsem zvědavý, jo, to je z videa taky. Tady jste všechny věci můžete znát z videí, mimochodem do mě takovou usadete. Je furt podobné, jako upřímně. OK, to byl začátek vlastně, dá se říct, prázdnin. A poslední záběr tady mám z 31.11.2019. OK, jsem zvědavý. Je vidět, že v té době už jsem si stavil a snažil se editovat, takže dokázal jsem v té době ještě měnit krumpáč, jo, teďkon už jsem trošku... Teďkon jsem lepší. O hodně. Kdyby vás zajímalo, kolik času jsem strávil na Fortniteu? 1300 hodin, 54 dnů. Čekal jsem, že už mám skoro 2000, no ale tak asi údajně ne. Kdyby vás zajímalo, tak do doma asi 4500, už možná 5000 hodin. Damn, that's crazy. Každopádně Alkan má 4000 hodin necelých. Všichni ty lidi prostě mají trošku víc hodin než já, no. Každopádně nemyslím si, že jsem úplně špatný. Nutno říct, že za tu dobu jsem se hodně zlepšil, nebo hodně, jo. Prostě zlepšil jsem se, jo. Teďkon už hraju kreativ skoro každý den a snažím se trošku zlepšit, abych byl trošku v obraze v té hře. Každopádně asi budete chtít vidět nějaký závěr, protože je 15.5.2020. Vás by mohlo zajímat, jak to vypadá momentálně s mým skillem, i když to asi nikoho nezajímá. Ale kdybyste někdo takový našel, tak vám to ukážu, jak vypadá, když máte na Fortniteu přes 1000 hodin. Každopádně 10 ráno, což znamená, že nejsem vůbec rozehraný, jo, točím to poprvé, prostě je mi to jedno. Každopádně ukážu vám nějaký svý 90, abyste viděli i nějaký rozdíl mezi 90, takže.
Každopádně nutno podotknout, že já v těch editech fakt nejsem nějakej najetej, takže pokud hledáte někoho, kdo tryhardí Fortnite každý den, tak asi jste u špatného youtubera. Takže pokud jste mysleli, že jsem nějaký nejlepší nebo tak něco, tak bohužel vás zklamu, nejsem nějak najetej extrémně, ale nějaký základní věci už umím. A já myslím, že tady asi úplně všechno, co potřebujete vědět. No a doufám, že jste se tady s tobě užili, protože já jsem to užil. Jsem rád, že si můžu takhle zaspomínat na starý dobrý Fortnite. Jsem rád, že jako Fortnite mě dokonce jakž tak všechno baví. Hrát ho hraju, dokonce ho i streamu na mých streamech. A pokud mě chcete podpořit, určitě běžte do item shopu, klikněte na support creator, použijte support creator kód MRBUBA99, jelikož tím neskutečně podpoříte, takže děkuji moc všem, kteří používají můj kód. A jo, to je asi všechno pro tohle video, já vám strašně moc děkuju a děkuji moc za zniky, snad se uvidím u nějakého dalšího videa, s tím čus.